Krásný dobrý večer, vítám vás u nás ve Starém Podvorově na tradičním rozsvěcování vánočního stromku, který samozřejmě se koná vždycky v neděli, na první adventní neděli, samozřejmě před Vánoci. Punč na zahřátí byl potřeba. Teplota šla na nulu, ale ani to neodradilo stovku přihlížejících, aby podpořili své ratolesti při pěveckém vystoupení, či přišli přivítat adventní čas k rozsvícenému stromečku ve Starém Podvorově. No říkejte. Co jste dneska připravili za program pro lidi vlastně ze Starého Podvorova? Tak otázka, jestli pití nebo kulturní program, tak samozřejmě patří to dohromady, nicméně kulturní program byl bohatý, nebo aspoň na naše možnosti samozřejmě, nechceme samozřejmě lidi trápit, aby tady dlouho se trvávali, nicméně bylo to pásmo nějakých kolet, děti se tam připravili samozřejmě svoje vystoupení, potom mladá chasa a samozřejmě náš zboreček potvoráci a citací. A co se týká pití klasika, svařák a nějaký punč pro děti nealkoholický. Můžete zmínit, jaké písničky za sbor vlastně váš jste si připravili? Tak samozřejmě jsou to vánoční tematika, která se zpívá většinou při osvěcování vánočního stromku, ale samozřejmě ten sbor má repertoár široký, takže se zpívá jak na hody, tak se zpívá na různé akce, takže k té příležitosti se samozřejmě nastaví ten repertoár. Vy jste tady tedy i dnes za starostu obce Starý Podvorov, ale také vlastně za zpěváka ze sboru. Jak dlouho se tomu věnujete? No tak já jsem spíš doplněk než jako zpěvák, jo, ale samozřejmě v tom sboru musí být nějaký kolektiv, nějací lidé, takže samozřejmě jako nejsou žádný extra zpěvák, ale se snažím, aby se ten sbor držel nějakým způsobem pohromady a aby vlastně byla nějaká činnost. No a dělám tady všechno možné, dělám tady zvukaře, starostu a ještě i zpívám ve sboru, takže to je různé. A tomu zpěvu jak dlouho se věnujete? Ježišmarja, 4 roky, 5 roků, ale samozřejmě od mládí, že samozřejmě chodili jsme v kroji, ale jak jsem říkal, nejsou žádný velký zpěvák. Nádhernou píseň si připravila děvčata z chasy, kterou doplnili i hrou na klávesi. Za základní školu jsme vyspovídali paní ředitelku, paní Sylvii Foltýnovou. S dětmi jsme připravili 4 vánoční písničky. Nejsou to teda úplně koledy, ale jsou to spíš takové moderní vánoční písně. 3 jsou české, od českých interpretů, a 1 anglická. Kdo s dětmi písně nacvičoval? Písně s dětmi nacvičovala paní učitelka Kučerová. V tomto školním roce učí hudební výchovu, ale přesto, protože ten čas většinou je na to hodně krátký, tak každé ráno o 7:30 s dětmi měla sraz a všichni společně zpívali a nacvičovali. Děti byly speciálně vybrány nebo mají nějaký sbor, ve kterém nacvičují? Zpívali všechny děti od 1. do 5. ročníku. Jak náročné bylo s dětmi se cvičit 4 takovéhle těžké písničky? No s našimi dětmi to až tak náročné není, oni jsou zvyklí nacvičovat, my pořád něco nacvičujeme a všichni jsou hodně zpěvní, takže to je radost. Zpíval celý Podvorov, ale nejnadšenější byly samozřejmě děti. Holky, umíte nějakou koledu? Jo, teto jo. A zaspíváte nám ji? Ano. Ano. Štědrej večer nastal, štědrej večer nastal,
koledy přichystal.